Tak čau, já vás zdravím u nakupovacího videa. Takový napůl nakupovací, napůl pokec. A já nestíhám, takže jsem se rozhodla to nakupovací udělat tak jinak, než že budu sedět u stolu a budu vám ukazovat, co jsem koupila. Takže to uděláme tak, že budu chodit tam, kde mám ty věci, ať to nemusím nosit sem a tam, protože každý krok navíc je pro mě, jako to víte. Takže tohle IKEA za 49 pod hrnec, že jo, podložka. 49, super cena. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Jsem si musela už koupit novou pánvičku za 49, taky IKEA, protože ta moje už je vyboulená a vošklivá a na týdle se dělají úžasně palačinky, jdou krásně obracet ve vzduchu. To jste mohli taky vidět ve videu s palačinkami. Tak, že jdeme dál, jo. Ah, tyjo. Takže, co jsem ještě kupovala, tyjo? Jak jsem to už uklidila, tak čekej. Čekej. Ty svíčky, ty jsem vám ukazovala včera. Takže tyhle jsem si koupila na adventní věnec, sice jsou menší, ale za 30 korun. Tam byl takový krámek, jak se jmenoval ani. Nanu, Nana, asi, jestli to čtu dobře. Jo, takže za 30 korun. No a pak vlastně tuhletu, ale to právě nevím, co je to za tu vůni, ale voní to krásně, to je 25. Tadle taky 25, to je zase trošku jiná, to je nějaký, tam je nějaký jako taká vánoční. Ta fakt voní vánočně, no a dvě tyhle za těch 15. Jo? Tak, co ještě? To já musím onděsovit, jo, co jsme to ještě kupovali. Takže to bylo tohle. Pak ještě jsem koupila novej lustr za 29. Jo, víš to kolo jenom, protože ho tady Ondrášek má a už ho je hodně starý. Asi to uvidíte. A tam jsou takový malůvky, tam jsem mu tenkrát malovala srdíčka, napsala tam Ondra. A takový, to byl ještě malý, už je velký, tak aby měl novej. To jsme ještě oni včera v té IKEA kupovali. Jo, pak jsme koupili za 200 tenhle ten stolek od laku, že jo. Na tiskárnu by nebyla na zemi. A ještě poslední, Ondřejovy rifle od No Fearu. Takovýhle, jestli to uvidíte. A ne, jestli to uvidíte. No, takovýhle. Už je to dlouho, že mi ze všeho vyrost. Tady jsou ze zadu. No, jsou krásný. Ty stály 600, ty byly ve slevě. No Fear. To je dobrá značka. A on má rád jako volný. Moderní jsou ty uplý třeba, že jo, ale Ondrášek má radši takhle volný oblečení, tak proč ne, že jo. Já teď taky chodím v teplákách. Ještě něco jsme kupovali, Ondias? Asi ne. Ne? Asi ne. No, takže to bylo taky asi divný nakupovací video, ale slíbila jsem vám ho a teď už se jdu umejt hlavu, vyspršit a půjdu, že dneska je policie modrava. A na tu se moc těším. A zítra jdu na to rehábko a budou mi dávat ty tejpy, tak doufám, držte mi palce, snad to pomůže. No, dneska jsme byli u babičky na obědě a měli jsme svíčkovou. Byla výborná. Jinak moc děkuju, že přibýváte za krásné komentáře. Jste zlatíčka, mě to prostě hrozně dělá radost, proto vlastně teď mi psala Lucinka, že koukla na moje videa, jsem super a to mi právě, já jsem říkala, že dneska nebudu točit, že už to nestíhám a to, ale prostě jsem rychle dala ještě tohle. Sice trošku jiný nakupovací, ale jo, ale já přemýšlím, asi to je všechno. Ono to je dost, čo? No, tak jo, tak jo. Takže se mějte krásně, přeju vám krásný nový týden. Já ho budu zase rozlítaný po doktorech a tak, ale nějak to zvládnem. Jo, a já bych vám ukázala tu nohu, jo, ale já než si to uvidíte. Hele, tak počkej, než to vypnu, tak já to zkusím, jo, ale musím právě jít vejš někam. Tak si sednu na linku. Au. A hele, jestli to uvidíte. Prostě dřív jsem ani kousek nehlal. Čekaj, abyste to viděli. Že to mi takhle nepůjde. A hele, musím zatnout a... Hele. Hustý, ne? Takhle už ji udržím.
Ale ukrutně mi bolí ta češka. Jau. Ale už si mě hnul trošku dřív, prostě to ani kousek vůbec. Teď se zabiju, až budu slizat. Jo. Já musím na tu druhou nohu. Takže tak, jste to viděli. Takže doufám, že ten tape pomůže a bude to dobrý. Takže já asi nazvu to video nakupovací plus pocket. Co? Tak jo, tak se mějte krásně. Kolik? 5 minut, to stačí. Co? A zase něco vymyslíme. A ještě včera mi posílal, teď nevím, Ivan zo Slovenska, myslím, aby jsme udělali s Ondrou video Udrž tekutinu. Úplně super, já jsem se toho strašně nasmála. Ale škoda, že není léto, protože asi doma je to blbý točit. A jako hustý. A potřebujeme někoho, kdo by nás rozesmíval, ale to stopro někdy natočím, protože mně se to strašně líbilo. Ale potřebujeme někoho fakt vtipného, kdo nás rozesměje. A to bylo dobrý, to se mi líbilo. Takže jako jsem pro Ivana, dík za tip. A mějte se krásně, už končím. Čau, čau. Čau.